jak se vyrobit vánoční dekorace. Tak si spolu vyrobíme vánoční svíčku. Budeme na to potřebovat vánoční nějaké ubrousky, nebo prostě jakýkoliv ubrousky, svíčku a fér. Budeme si změřit, jak je velká ta svíčka, aby nám to vyšlo. Tak začneme stříhat. Vystřihla jsem si to na půlku a teď si to ještě dáme jako čtverec, aby se to vyšlo tady na tu svíčku, protože ji mám malou. Tak. Máme to krásně vystržený a odloupneme tu první vrstvu. Teď si ten ubrousek dáme na tu svíčku rovně. A teď si vezmeme tačící papír a dáme to opatrně na to. Máme to tady. Koukejte, jak jsme to obalili. A půjdeme to rozpénovat, aby se ta svíčka trošku zahřála. Koukejte, jak se to přilepilo i bez lepidla. Krásně. A jestli chcete, tak si to dejte i samozřejmě z druhé strany. Můžete si tam dát i fotky. A těším se na vás příště. Pa, pa!